Zvláštní v roce 1990 na světě, co vy? Hraje vám Jeroen Tefelný, co víte? Eden, přišli jste rovnou do ráje, tady to ve dne v noci jede, kdo uteče, ten vyhraje, jenomže člověk platí nájem, a pro tohle, co jsi udělá, a tak se stane, že tu hraje. Amigo.
¡Vale!